Krásný večer, vážení a milí posluchači. Dnes máme 29. srpna a já vás vítám u pořadu, ve kterém vystoupí náš kamarád, známý bloger Miroslav Nigrín. Kromě toho je také kamarád táborových ohňů a člověk, který má rád lidi, zahrádkář. No však konec konců všichni, kdo jste pořady s ním slyšeli, tak víte, o čem je řeč. Témat je tady spousta. Já vedle sebe vítám, nebo zdravím Martina Dukáta. Krásný večer, vážení přátelé. A volám pana Nigrína. Pane Nigríne, slyšíme se? Plzeň slyší, poslouchá, naslouchá, zdraví všechny kamarády. Hezký večer. Jak táborových ohňů, tak těch netáborových. Krásný večer do Plzně posíláme. Všechny známé a spřízněné dušičky, kamarády na sever Čech, do sklářského městečka a speciálně Karlíka s Libuškou, který jsme nedávno byli na krátké dovolené, bylo to úžasný a ještě pořád čerpám jeho nádherný vědomosti, které se týkají skla a tvorby skla. To je prostě úžasné toho člověka poslouchat. Mimo jiné velkýho siláka, jo, jistě ho znají všichni, kteří provozují takzvaný bench press a to, že je se svojí paní, že jsou mistry a držiteli rekordů i ve světě. Tak to, ano, to je ten pán, který nosí svoji manželku přes práh na rukou. Sen mnoha žen. To je ten pán, který nosí a říká, já musím posilovat, musím, protože ona by mi Lipka za chvilku mohla dát do čumáku. Jo, ona ta Lipka totiž normálně do dřepu a postavit se zvedne 180 kg činku. Takže, pánové, to je hezký. Asi bychom se červenali, kdyby jsme viděli, jak tohleto děvče. To je dobrá pomocnice do domácnosti. A je to určitě, je tam, je u ní, ona je speciální příklad toho, že nikdy není pozdě začít, protože začínala ve věku po 40 letech s tím cvičením, s tím, že jí bolí záda, klouby a tak dále. A Karlík jí řekl, tak si pojď zkusit zacvičit do posilovny. No a začala takhle cvičit, oni začal trénovat a ona řekla, a od té doby já v podstatě nevím, co to ta bolest za je. To je krásný, tak je to i návod pro všechny naše posluchače a posluchačky, aby si vylepšili svoji kondici, jak je vidět, tak na věku nezáleží, ale je potřeba co začít. Ano. Tak dobře. Velikou vůli. Pane Nigrín, ano, to určitě. Chce to pravidelnost a silnou vůli a vytrvat. My jsme si vás pozvali také z toho důvodu, že vy jste pamětník 68. roku, srpna 21. Ano, také jste napsal nějaký blog. Určitě naše posluchače bude zajímat, jaký je váš náhled pamětníka na tyto události, které se v současné době neustále omílají a omílají se z různých úhlů, v mainstreamu samozřejmě jenom z jednoho. Takže abychom si udělali takový správný náhled a vytvářeli si kritické myšlení, které každý z nás potřebuje, abychom se nezbláznili v současné době, tak já vás poprosím, jak vy jste prožíval a vidíte rok 1968, konkrétně 21. srpna, nebo události kolem? Já jsem, si takový krátký pár větiček, jsem si dal na Facebook a v těch pár větičkách jsem napsal, že zvu všechny lidi a že se pokusím hovořit zejména za sebe, ale možná, že budu hovořit i za spoustu dalších lidí. A navíc podotknul jsem tam, že nehodlám se s nikým dohadovat. Můj názor je můj názor. Není to žádný dogma a univerzální, jak dneska někteří politici, rádoby politici a různí prostě komentátoři se snaží lidem štípit, že jedině tenhle názor může být správný a všechny, kteří jsou trošičku jenom vedle, tak jsou špatný a je třeba pozor si dát na ty lidi. Oni, když to vymete, tak když se na tím zamyslíte, tak v podstatě dělají tu politiku těch bývalých komunistů. Dávejte si na něj pozor, on mluví jinak.
což se mně teda Lauter nelíbí. A teďka se vrátím teda k tomu roku 68, mně tehdy bylo 15 let, co 15-letý kluk může vědět. Za prvé o politice toho člověk moc nevěděl, ale viděl, že se tady něco buduje, že se tady děje něco, co vypadá docela dobře, jo? Že chtěli začít ze větší spolupráce obchodu se zahraničím, se západem, jo? A tak dále. Prostě takový uvolnění ne mravů, ale uvolnění třeba i nějakých kritických myšlenek, protože řekněme si to otevřeně, prostě partaji, která tehdy vládla a ještě potom spoustu let poté, tam se kritika moc nenosila. Teda z těch soudruhů vystoupil kriticky, říkal, soudruzi, dejme si na něj pozor. Tenhle člověk, ten to vidí úplně jinak, než to vidíme my všichni. A zase jsme u toho, jak si je to všechno podobné. Takže ta doba, my jsme to sledovali v podstatě, já jsem se to dozvěděl dost brzy ráno, ale ono už se to dalo tušit, protože tehdy tady probíhalo vojenské cvičení Varšavské smlouvy a oni už tady odsaď, ty vojska, jako by se jim odtud nechtělo, jo? Bylo to takový prostě jaký zpomalený, jo? A tohle to. A oni v podstatě jenom se překulili přes naší hranici a tam vyčkávali. Takže nějaký prostě echo tadyhle k tomu, že tady ta invaze vznikne, jo? Že přijde ten befel, vyjeďte tam, tak asi v té době už bylo. Takže já jsem se to dozvěděl brzy ráno. My jsme měli puštěn teda, tuším, Deutsche Welle, byla ta rádiová stanice. No a mě vzbudili a tuším táta, že to byl, a říká, hele, vstávej, zabrali nás Rusáci. No, co já můžu vědět o nějakým zabírání Rusákama, já jsem si zabírání Čech pohraničí Němcem a nepamatoval, že jo, když jsem 53. ročník. No, a, ale jistě, jako, zajímalo mě to, jo, zádumčivá hudba, že jo, takový znělka na rádiu, potom, když jsme poslouchali, no, a potom už jsme teda po pár hodinách viděli prostě přelítávat letadla, oni si tady vysazovali těma Antonovama, tak si vysazovali tanky, aby byli prostě rychle na místech. No a potom už se děly takové věci, jako že jsem si vzal třeba štafle a šel jsem sundat ceduly naší ulice, aby nevěděli, kudy jedou. Jo? Byla to svým způsobem, dneska se tomu musím smát. Jako. Ale byla to taková akce povšechná. Jo? To bylo prostě lidi sundávejte a obracejte směrovky a tohleto. Jo? Oni v podstatě stejně neví, kde jsou. A potom jsem viděl ty diskuze, jo, u těch tanků, který tady stály kousek prakticky, já nevím, asi 2 kilometry, co bydlím, tak tam stály u mostu a v obklopený lidma spousta lidí prostě jim vysvětlovala, co tady já tedy. Vždyť tady se vůbec nic neděje, tady žádná kontrarevoluce, o čem vy melete, vůbec není. Jo. A ty vojáci jenom prostě krčili ramenama. Byly tam i takový případy, že prostě, že chtěli třeba napít a že jim ani lidi nepodali napít, jako kdyby oni mohli za to, že jsem někdo poslal. No a je tady v podstatě asi zásadní otázka, která se pokládá, kterou pokládali vlastně v dotazníkách od té konzolidace, kterou vymysleli s tou brožůrkou poučení z krizového vývoje ve straně a společnosti, tak to bylo v každém dotazníku, kam, když se nastupovalo někde do zaměstnání, vy si to zřejmě budete pamatovat taky. Takže spousta těch dnešních, těch bojovníků, těch echt protiruských a protipartajních a proti já nevím čemu, tak podepisovali tenhle papír taky, když chtěli prostě získat zaměstnání. Jo, takže prostě tadyhle tu kolonku tam odškrtli jako takový nicmý zlo. Jinak byly tam kolem toho humorní příběhy taky, jo, že různý ty básničky, který se tam
vymýšleli, ještě si do dneška pamatuju jednu, jestli mohu. Ano, můžete. Zkusím říci. Dopis domů. Moji drazí, věřte mi to, u srdce mě bolí. Čekali jsme slávu a teď chrápu v poli. Svnil jsem o tom, jak zde s dívkou strávím svůj čas v kině. Kde se kouknu, všude nápis, Rusové jsou svině. Takže oni to nebyli jenom Rusové, pochopitelně. Oni to byli Enderáci, oni to byli Maďaři, Poláci, snad akorát jeden, myslím, Rumuní, ty tady nebyli, jinak tady byli všechny vojáci Varšavské smlouvy. To, že se tady usalašili, pochopitelně po dohodě, že jo. Ano, pět armád. Usalašili se tady Rusové a zůstali tady. Prostě to už byl takový nějaký daný fakt. Jestli dneska někdo vykládá takový nesmysl, že jsme se měli bránit, jo, tak si neuvědomuje, čemu bychom se bývali bránili. Jo. Dopady bychom bývali stejně jako Maďaři v 56. roce, kde to bylo sakra krvavý konflikt. Jo, a určitě bychom to neuhájili. Jako, a byly by ty podmínky potom daleko, daleko tvrdší. Já si myslím, že tadyhle ta cesta, i když nebyli jsme vítězové, jo, byli jsme takový prostě, že jsme si jenom beptali v hospodách, že to je svinstvo a tak dále. Jestli někdo prostě dává tady otázku, co to vlastně bylo, jestli to byla pomoc, nebo jestli to byla okupace. Já tvrdím, že to byla okupace, jako tohle to prostě nic jiného nebylo. Ale ať se každý zamyslí jako na důvody toho. Jo, to je snadný říct, ano, okupanti. To je zrovna tak, když jsem se bavil s vojákama, kteří byli v Afghánistánu, s ruskýma vojákama, tak jsem se jich ptal, jak je vnímali lidi tam u nich, v tom Afghánistánu. A oni řekli, no jak by nás vnímali. Že tam byli jako cizí armáda, tak nás považovali za okupanty, to je jasný. Takže podobně je tomu dneska i u těch armád, které tam jsou do dneška. Že? No, to rozhodně. Takže říkám, těch humorných věcí lidi a český lidi zvlášť, jsou prostě humorem známí, takže byly takový nápisy jako Ledine, probuď se, Brežněv se zbláznil, jo, začaly padat vtipy a tohleto, ty lidi opravdu se snažili je přesvědčit, ale voják, který dostal befel, se prostě s tankem neotočí, nepojede domů, to je hloupost, jo. Takže nějakým, tady v celku bylo, nevím, já nemám informace, jestli se dělo něco tragičtějšího v Plzni, ale vím o tom, že třeba ta Praha, a to si může každý odvodit z těch obrázků, které jsou, ty fotky jsou prostě zveřejňované, tak vidíte hořící tank, no, že by se ho zapálili oni sami. To je nesmysl. Prostě najdou se vždycky lidi nějaký, který si nedokážou si prostě vyhodnotit situaci a udělají nějakou strašnou blbost. Podle mě tohleto byla blbost. Zapalovat nebo po nich střílet. To je důsledek rozstříleného Národního muzea. Že se střílelo z okna po nich a on tam jeden z těch vojáků prostě otočil kulometr, vystřílel tam dávku napříč prostě tou fasádou. Takže to bylo to, většinou to bylo tak, nebo jsem slyšel, a to myslím, že to proběhlo i na Facebooku, že to tam někdo dal, nebo to bylo někde na novinkách. Fotograf, který fotografoval tadyhle ty události, ten člověk tam přímo řekl, a měl to i vyfocený, řekl, a oni tam hovořili s těma vojákama, co tam byli na tom tanku, a najednou se objevil z čisté jasná prázdný autobus nebo nákladák a byl rozjetej, někdo ho roztlačil, no a ten nákladák zabil 4 lidi. Takže ono to, jako, a ty jsou počítaný mezi ty mrtví lidi, kteří prostě tadyhle tu invazi nepřežili. Jo, takže prostě je všechno vnímat asi v těch správných rozměrech, jo, dokázat si uvědomit, proč se tohle to dělo, no jasně, proč se to dělo, protože tady začalo něco, co bylo v podstatě v tom socbloku
nepřípustný. Ono to bylo něco víc, něco zajímavějšího, než ta, když to řeknu ošklivě, tak ta šedá socialistická nejše. Ono to bylo, pojďme, budeme prostě k sobě upřímnější, budeme obchodovat, budeme přátelštější těm sousedům a tohleto. A to by bývalo, by to dopadlo tak prostě, že by se celý tadyhle ten blok složil prostě jak domino efekt by to dostalo. No a protože si to někteří velice dobře uvědomovali, zvlášť ty, kteří byli na úrovni prostě vysokých postavení, v těch zejména asi v tom vládnoucím státě, jo, v Moskvě a tohle, no tak řekli ne, ne, takhle to prostě být nemůže, protože přeci si nepustíme. Byl taky bipolární svět, že jo? Půlku má i druhou půlku má Amerika. Bylo to uspořádání po druhé světové válce. Nakonec, když tady někdo, tuším pan Klovaňa, řekl, a on to ještě po něm někdo opakoval teďka, že my jsme, nás vlastně Rusové neosvobodili ve druhé světové válce, ale že to byla invaze, že tady vlastně potom oni zůstali, no tak oni tady nezůstali, oni odjeli. To, že jsme se přidružili, byl to zase takovej efekt toho, ty radosti z konce války a hele, a oni nám pomohli nejvíc. Jo, tak lidi prostě se orientovali na tadyhle tu stranu. To, že to politici znáte to, jak to funguje, že poturčenec horší Turka, jak se říká, že vymýšleli ještě prostě hloupější věci, než byly třeba, jo, to už je věcí zase svědomí těch našich vysokých politiků, kteří tam tehdy byli, i když ne na všechno oni měli vliv, prostě něco se nedokázalo se vůbec prosadit. A to je zajímavé se třeba přečíst povídání bývalého premiéra Štrougala, nebo předsedy vlády tedy, Štrougala, který píše i o tuhle tom, jak to Rusové prostě v některých věcech, že oni by bývali taky rádi, z některých věcí vyklouzli, ale že se to nedalo prostě, že to bedlivě sledovala Moskva a Rusko. Navíc potom oni si tady udělali vlastně takový pomezí, že jo, východ-západ, no, Američani se naskládali jejich Pershing 2, Rusové se přivezli ty SS 18 a 20, nebo co to bylo. Takže takhle to tady škrtalo na té naší hranici jeden od druhého. Ale říkám, nerad bych se toho dožil, protože bylo to úplně zbytečné. Zbytečně si myslím, že zbytečně se upálili ty dva kluci nebo tři. Škoda životů. Ano, máte pravdu. Já s vámi souhlasím. Oni, i tuším, že jsem čet někde vyjádření té dívčiny toho prvního chlapce, že řekla, aby to nedělal, jo, aby vydržel, aby počkal. No, a jako, oni byli domluveni, tuším, tehdy, že bylo asi 17 studentů takhle domluvených, že se postupně bude jeden po druhém upalovat. Je to drastický. Jo, a zbytečný. A zbytečně zmarněný život. Někdo řekne, ne, nebyla to zbytečná smrt. Já nevím. No, byla naprosto. Každý to vidíme jinak. Já si myslím, že kdyby šli za jeho rodičema v té době, nebo krátce po té době, tak by se asi dozvěděli něco jiného, než že to bylo velký hrdinství. Ty rodiče určitě. Víte, nikdo nemá právo sahat si na život. A zvláště takhle mladý člověk v rozkvětu, který by byl třeba teď velmi platný, takže bylo to něco šíleného, já už jsem o tom mluvila, kdo to schvaloval a viděla jsem to v televizi. A sice Václav Havel měl takový projev, v té době byl mladý a velmi to schvaloval, je potřeba, aby tady byly hrdinové a tak dále. A já jsem se na to tehdy dívala a říkala jsem si, co je to za nesmysl. Proč to vůbec říká? A ten člověk mi byl tak odporný v tu chvíli, protože on sám nikdy děti neměl, tak v té době byl teda ještě mladý, ale stejně, jako co ty rodiče, Ježišmarja, teď takhle zbytečně zmařený životy. Je to nesmysl a zvláště kvůli politice. Špinavé hře. Všimněte si, že
tohle to říkají lidi většinou, jo, takovýhle prostě, já tvrdím, že nesmysly, který by to sami nedokázali udělat. No, to je pravda. Ty na to nemají, ty na to prostě by neměli. Jo? Mm-hmm. V tom ten kluk hrdina byl, jo? To ano, ale to, že prostě tady nechal rodiče, jo? Prostě jako, jak jste to řekla, jo? Rodiče by neměli přežít svý děti. Ano. Tak tomhle v tom směru a potom vlastně i pan prezident Svoboda, vím, že tehdy vystoupil nějak v rádiu s výzvou, aby to nedělali, aby to zastavili, že to prostě nebude mít žádný účinek. A jak se ukázalo, tak ono to skutečně žádný účinek nemělo. Jo. Oni tady zůstali těch následujících, já nevím, x 20 let. Ale na druhou stranu, a to zase navážu na to, co jsem říkal ze začátku, jak pan Kovaně tvrdil, že my jsme tady byli vlastně, že jsme okupovaní, že nás nezachránili. Tak co by potom museli říkat Němci? Ty Němci, tam odsaď americká armáda vlastně vůbec nikdy neodešla po válce. Ty si tam jenom prostě spalili stany, dělali si základnu. Svýho času tam byl dokonce i Elvis Presley. A jo, je to pravda. Tak, že ty tam zůstávali a zůstávají. Jo. Hmm. Oni se teda přidali Němci, jo. Oni měli prostě nějak stavě dáno, že nesmí jít do žádné bojové akce a tak dále a už vyváží tam někam tamhle nahoru do bývalých svazových republik. Nic o tom vlastně nevím tolik, aby o tom nějak moc povídat. Já jenom k tomu Klvaňovi. No. Asi před 3 lety jsem o něm prohlásila, že Klvaňa je jednotka blbosti a on skutečně tím, co říká neustále a víme, pro koho pracuje, tak on to naplňuje to, co jsem mu prorokovala. Tak je to blbost, co říká. A nehledě na to, že on nechce slyšet žádné argumenty. Oni něco plácnou, oni něco řeknou a vydávají to za pravdu. Je to názor někoho. A každý si může vytvořit jiný názor. To, co slyšíme, ty jejich pravdičky, ty jejich lži, které nejsou opřené o žádné argumenty, protože když prohlašují, že teda tady byla okupace a tak dále, tak ať se podívají o rok dopředu, do roku 67, na 21. března do Řecka, kde byl státní převrat, na kterém se podílela CIA a dokonce americký Navy, teda námořníci, se vylodili v Řecku na podporu toho, že byl svržen, nebo bylo to těsně před volbami a bylo jasné, že tam vyhrajou prodemokratické síly, takže byl udělený tady ten převrat. Tehdy to bylo mezi Papandrem a ještě jedním. Takže tam došlo také ke krvavému převratu a o tom se nemluví. A shodou okolností také 21. o rok dříve a v březnu. Já nevím, jestli to člověk spíš jako vnímá, jestli ho to jako pošťoukne vždycky, že to připadá, že tady těch hlupáků v uvozovkách. To může být inteligentní člověk, ale jako podle mě vykládá kraviny. No, tak jako co, jak si ho mám vyhodnocovat. Mm-hmm. Jako podplacenýho novináře. Zdá, že jich jako přibývá. No. Ale on je to jenom asi optický klám. Já jsem koukal nedávno na toho, na pana Drahoše, jak začal tu svoji kampaň. Předvolební. No, co k tomu říct, já jsem se musel smát, protože Skoutík. Jeho projev. Já jenom tak v duchu jsem si to srovnal, jako kdyby tam vystoupil teďka spousta lidí vyletí, jo, a kdyby vystoupil s nějakým projevem Zeman, tak zkoušel, anebo Klaus, to je jedno, Zeman, Klaus, ale ten jeho projev, ten byl prostě na úrovni žáka základní školy. Nezapomněl, což mu určitě někdo poradil, připomenout výročí toho letce našeho z Británie, myslím, Feifel.
No, tak to nezapomněl. A koukal jsem, jaký měl aranžmá. To tam měl taky sestavený. A já si pamatuju, když na začátku v revoluci přesně tohle to dělal Havel. Jo? Havel řekl, pro kamery tadyhle bude sedět pan ministerský předseda jako Adamec, tady bude sedět ten, tady bude, a vedle mě si sedne dáma, ono to bude dobře vypadat. Jo. Takovýhle způsobem. No a pan Drahoš tam měl, byl obklopen mladými vzadu, tam křetěli mladí lidé, po levé straně tam byla taková nějaká ta střední generace a popředí, po pravé straně měl vozičkář. Tak se jako říkal, dekoraci. Jako dekoraci. Tak jsem říkal, úžasný, fakt úžasný. A ještě potom si tak nějak v duchu, já jsem říkal v tomhle bohužel pesimista, a říkám si, jestli ty Pražáci ho opravdu na to křeslo posadí, protože podle mýho, to je pro něj startovací pozice na post prezidenta příštího. Jo? On to má dobře prostě, anebo někdo mu to prostě poradil. No a ona ho do toho, co si budem povídat, jeho energická paní tomu došlápla taky, jako protože... Ambiciózní manželka. Když bude senátorem, že jo, tak celkem snadno sežene podpisy o tom, takže do té kampaně bude raz, dva, no a protože už jednou prohrál jenom tak o prsa, jo, tak prostě se cítí být jako velký king. A je otázka, jestli se najde prostě nějaký protihráč, ale jestli říkám, kdyby se tohle mělo zvolit, nevím. Já si myslím, že on patří k těm, kteří prohrávají, takže já mu nevěřím, to, že by byl úspěšný v politice. Jak to řekne hodně celkem rozumných lidí, no když už se stane, že by ho zvolili, tak to bude můj prezident, to je jasný. Jo, to prostě... My demokraté. To se nedá nic dělat. Ale... jako nadšení z toho nebude. Ale rozhodně bych nedělal to, co dělají ty dnešní, jak se hledají každý prostě chlup na Zemanově, jako teďka, jak říkali, a ježiš, jaký se udělal kolotoč kolem toho, že on nevystoupí na toho 21. srpna. Bože, to no, neskutečný. A právě k tomu se lze vrátit zase, když už hovoříme o tom 68. Ano. To je taková prostě kampaň, kterou udělali. Taková nebyla, já nevím, bylo 70 let po ukončení války. Že jo? Bylo něco takového? Nebylo. No, nebylo. Já se prostě opravdu, můžu vám říct, já nesleduju asi 2 roky už ČT jedničku. Nesledu. Jo? Začal jsem tím, že jsem přestal sledovat pana Moravce. Jo? Protože tam, a on si tam bral výběrově své lidi nějaký, který prostě s kterýma se může třeba na konto Zimana už klítnout a oni tam zatleskají. Ale prostě přestal jsem. Protože jsem říkal, tohle to už nejsou rozhovory. Ze začátku byl docela i fér, jo? Že to bral tak nějak, nekoukal pravá, levá, prostě kamarád, nekamarád a šel prakticky do všech. A potom... No pak se vyprofiloval řádně. Vše vidět směrování. A to se mi nevidí. A televize tuhle, zvlášť tahle, ta by měla být vyvážený zpravodajství. No bylo to vyvážený zpravodajství 68. V žádném případě. Všechno v ostatní bylo podružný. Akorát ten 68. ten byl fur. A mnoho lidí napsalo, už jsem si přečet, jestli budou taky takhle se demonstrovat před těma velmocema nebo před těma velkýma státama, který nás nikově prodali. Ano. Sláci Francie, Británie, no, Itálie. Ano. No, tak, za chvilku nás to čeká výročí 70. Já to vím, no. Takže uvidíme, jak se toho zhostí, jestli to budou taky týden prostě valit. Ne, to určitě ale ne. Myslím, že mladí lidi celkem hodně vypouští. Já neříkám, jako nemluvím o tom, určitě jo. Určitě, jako nebyl bych proti, ano, diskuzní pořád udělat, ano, vzít tam pamětníky pravá, levá, jo, aby to nebylo prostě tak fádní.
Jo, a aby si řekla jedna strana, aby si řekla druhá strana, a ty diváku, ty si to vyhodnoť, ty, který si v tom žil, tak ty víš svý, protože jsi zažil tu dobu, víš, jaký to bylo, víš, jaký bylo tehdy v tom našem státním od toho jara v podstatě nadšení. Já jsem tohleto, zkoušel jsem to porovnat se sametovou revolucí nebe a dudy. Fakt, to byl obrovský... Možná ze začátku tam byl takový náběh, že lidi se cítili uvolnění, protože bylo jasné, že v okolních státech všude vlastně už se změnil, už to ruplo, kdežto my jsme tady ještě stále drželi, a my a Rumuni. Takže očekávalo se to, že ten den přijde. A 17. listopadu, když byly demonstrace studentů, které vyústily na tu národní třídu, tak stále se nic nedělo. Prostě ano, oni tam drželi kytičky a proti ním stály ty policajti a pořád se nic nedělo. A pak, když to skončilo, bylo halo kolem toho, že tam mlátili teda lidi a tak dále, že tam byla nějaká ulička, kterou je pouštěli a přitom je mlátili nějakým způsobem po hřbetech těma pendrekama, ale bylo to pořád málo. A pak najednou tam byl student Růžička, který byl údajně Zivčák, který byl mrtvej. Tak tohleto, ta falešná zpráva vlastně rozpoutala potom tu celou reakci a následně potom demonstrace na Letné. Lidi se na to chytili a bylo to připravené předem. No, je otázka, kdo tohleto připravoval. Tady o té uličce, jak jste mluvila, tak jste ji připomněla, jak o tom hovořil Kalousek. A Kalousek řekl, že tou uličkou prošel. A když jsem ho slyšel, co vykládal, jo, jak tam ty policajti měli ty obušky, ty dlouhý, ty, který je mají vevnitř tu ocelovou pružinu, jo, tak jsem říkal, kamaráde, ty jsi to viděl z rychlíku nebo v nějakým dokumentu, jo, protože ty obušky neměly v sobě žádnou pružinu, jo, nebyly to žádný prostě nějaký klády nebo tohleto, bylo to z bílý gumy, jo, co já si pamatuju, protože to měla pořádková jednotka, že jo. Takže ty se používaly opravdu teda výjimečně. A tadyhle ty, navíc tam zřejmě, protože se tam hovořilo o červených baretech, přeci o té zásahové jednotce, a ta zásahová jednotka tyhle ty obučky neměla. Ty měli normálně klasický krátký obučky. Tak jsem říkal, prostě je to zase, aby vypadalo dobře, ale to je jedno. Nechme Kalouska. Vy jste mi tak evokoval Barcelonu, kde došlo právě v souvislosti s volbama v Katalánsku ke zbytí lidí, kteří šli volit. Tam došlo k takovému násilí a nejednalo se o státní převrat. Ale co si ty policajti dovolili na ty lidi, viděla jsem videa, to byla procházka růžovým sadem, ten 17. listopad, proti tomu, co se dělo v Barceloně. Jasně, a taky vás přitom napadne, když tohle vidíte, a když vidíte potom druhý video nějakých imigrantů, který jim sedají na auta, rozbíjí jim auta, plastový židle a tak dále. A oni vycouvají. I vás napadá, ježiš, co se to děje, kde to jsme? Jako, to je přeci jasný, kdy ten policista má chránit veřejný pořádek a on uteče. To nevíte, jestli se máte smát anebo brečet. No tohle k smíchu podle mě vůbec není. Vůbec ne, protože tohle to prostě z toho vykvete jednou obrovský problém. Obrovský. Tady prostě tuhleto Jestli to prostě generace dneska nějaký střední a mladý lidi, jestli to nezastaví radikálním způsobem, ale radikálním, opravdu prostě otočí a říct, ne, tady je zavřeno, přátelé. My vám pomůžeme u vás. Jak to řekl, když si před lety to řekl Zeman, ten řekl, ano, pomozme jim, ale pomozme jim v jejich vlastních zemích, jo.
ať nemusí jezdit až sem takovou dálku a pak se třeba vracet. Tam jim pomozme u nich, jo? U nich doma. To bylo řečí. Helejte, dneska už tuhletu rétoriku používá i pan Hamáček. Ten to říká taky, používá to premiér Babiš, jako ano, my se nechceme migranty žádný, my chceme, aby se tím pomohlo v jejich prostě, v jejich zemích, protože máme před volbama. Máme před volbama komunálníma, takže se říká to, co lidé chtějí slyšet, aby se poté dělal pravý opak, protože my jejich činy, to ovoce známe a víme kolikrát, kdy co slíbili a nakonec co udělali a kam nás zavedli. Víte, Soně, ale já si říkám, já nevím, jestli máte stejný názor jako já, ale myslím si, že jo, spousta lidí asi myslím, že bude taky takovýho názoru, že už jsme volili, svobodně volili mnohokrát. Od té revoluce mnohokrát. Spočítejte si po 4 letech, jak to bylo. Jo. Jistě máte komunální volby do parlamentu, do senátu a tak dále. Můžeme do toho vložit třeba takovou kouzelnou věc, jako že pan Havel za prvého zvolili komunistí, že jo, protože domluvili, ty to zařídíš, aby to bylo bez nějakého věšení na kandelábry a tak dále, proběhne to v klidu. Pak slíbili, že už nebude kandidovat, že jo? Že se chce věnovat tvorbě dramatické. Pak slíbil, že nebude, nicméně zase ho zvolili, on měl nějakou smůlu. Tak ho zase zvolili a poté řekl, že když bude vidět, že má menší než 50% podporu, takže sám odstoupí. A měl menší podporu. Měl, myslím, 45% měl. Ale taky měl amnézii. A neodstoupil. No, nic. No, máte pravdu. Těch čísel, asi už jsme byli u těch voleb. Vidíte, a jsme nenapravitelní. A budeme furt volit a budeme, my to víme, že tam toho Kalouska uvidíme přijde. Zase budeme volit, my budeme, no dobře, my nevolíme přeci Kalouska. My volíme tu Fešandu, tu Tmavovásku, a to je hezká holka, tak proč bychom ji nezvolili, no a já ji znám, že s ní je legrace třeba. Tak vidíte, na vás nedal. No jo, jenže tím jsem zvolil Kalouska, že jo. Ten Kalousek, ten má doživotní prostě, zajištění doživotní. Opravdu si myslím, luxusní zaměstnání. On je taková nesmrtelná teta. Ano, on si může krafat, co chce. Jo. Oni mu na to jdou, protože on, když něco vymyslí, tak je to většinou kontroverzní, že jo. A naši novináři a vůbec, tak ty nezajímá, že tamhle pomohl nějaký kluk, nějaký babičce a tak dále. Jako to není zdaleka tak zajímavý, jako když prostě se Kalousek opřed do Babiše nebo do Zemana. To je ono, to tam musíme dát, protože to nám prodává. No, to je hloupost současné doby. Takže měli by se lidi prostě zamyslet opravdu, co chtějí, jestli tam chtějí tadyhle ty. Víte, jestli se lidé neuvědomují, že tam je napojení Kalousek, Schwarzenberg a Bildenberg samozřejmě. A média, která jim dávají prostor, mají určitou pravdu. Pracují buď to pro Brusel, anebo pracují pro globalisty, včetně Bakalových. Podívejme se, kdo vlastní média. A je úplně jasný, proč ten Kalousek má tolik prostoru. Protože takového sprosťáka by přeci v normálním státě úplně eliminovali. Ale tady je zájem na tom, aby byl slyšet, aby neustále o sobě dával vědět, byť je to podle mě politická mrtvola. Podle mě taky asi. Já bych k tomu řekl jednu věc, jestli můžu. A to je ta věc, že je tady smůla, že spousta lidí a i z alternativy říkají, no, já nebudu volit toho Okamuru, já budu volit raději tu ODSku, anebo takové ty strany. Oni ti lidé vlastně de facto si přijdou vykřičet na
plíce na nějakou tu demonstraci, že jo, migranty tu nechceme, a vlastně tu jedinou stranu, která v současné době má nějaký potenciál něco změnit, tak oni prostě volit nebudou, protože řeknou, ono v té místní organizaci prostě je tam člověk, který mi nevyhovuje. Tak je tady řešení prostě volit nikoho jiného z té strany. Takže já si myslím, že tu řešení je. Martin nám přihrál další téma. Pane Nigrine, jak se díváte na to, že ODS uvažovala už i o vyloučení Václava Klause mladšího za jeho podporu Jákla, teďka jak Ladislav Jákl, za to, že bude kandidovat na senátora za SPD. Velice těžko to nesou a opravdu ho jaksi eliminují v té straně. Přitom Václav Klaus mladší dostal v preferencích zdaleka nejvíce hlasů, kolem 23 tisíc, na rozdíl od Fialy, předsedy ODS, který dostal asi 11. Nicméně nehodí se. Co vy na to říkáte? Zase se vrátím k tomu, co dělali ty minulí. Víte co? Takhle. Ta minulá doba byla asi taková, já ji budu prezentovat, zase jsem si vzpomněl na docela hezký chyb, no, že možná, že ho budete znát. Jsem s ním. Ještě z té doby minulý. To byla nějaká veliká stranická schůze a na konci prostě byla možnost dát dotazy a ten speaker, co tam byl, říkal, tak soudruzi, nebojte se, a i kriticky soudruzi, tak kdo máte jaký dotaz? No a se přihlásil jeden pán, asi ve třetí řadě, takhle v prostředku, tak mu podali mikrofon a co máš, soudruho? On si vzal ten mikrofon a říká, já jsem novák a mám dotaz. Jak to bylo v tom 68. Byla to okupace nebo nebyla? No, oni to okecali, že jo, rozměnili takový, no to nemůžeme, takhle to, ne, to se nedá teď hodnotit, ale jako víte o tom, že je internacionální pomoc a tak dále. Po nějakém čase byla zase nějaká takováhle podobná výroční prostě veliká schůze. No a to zase na závěr, zase otázky a tohleto. Tak jo, tak zase se tam přihlásil akorát ten jeden v prostředku z té třetí řadě, tak mu podali mikrofon a co máš za připomínku, on zase, já jsem novák a mám dotaz, minule jste mi to nezodpověděl, ale jak to bylo opravdu v tom 68. Byla to teda okupace nebo nebyla? No zase se to okecalo a tak dále, že jo, no a po dvou letech byla zase velikánská takováhle partajní sešlost a zase tam byla ta druhá hodina určená pro ty otázky a kdo má otázku nějakou a tak se tam přihlásí ve třetí řadě nějaký člověk a mluvčí už se začal usmívat a říká vy jste novák, co? A ten zavrtí hlavou říká ne, já nejsem novák, já jsem Kotas, ale mám dotaz, kde je novák? Ano, to bylo velmi známý. Takže takhle nějak to bylo. Ano, ale zase, a je to zase tak. Jo? Ano. Já mám prostě dotaz. Prostě demokracie se nehodí. Jako, pane Nigrine. Oni jsou všichni v bloku, ale ten Klaus prostě, pozor, jsou, ne, pozor, páni demokrati, on mluví jinak než my, sice česky, ale mluví jinak než my, chceme. Jo? Takže co, a já osobně teda si myslím, že mladý Klaus vstoupil do té ODS jenom díky tačkovi, že mu chtěl možná udělat radost. No, abychom se brzy neptali. A že jim drží perce. Abychom se neptali v tom směru, že já mám dotaz, kde je Vojín Kotas, anebo taky Václav Klaus mladší. Vydržte mi moment. Ano. Takže než se nám vrátí tak pan... ono je pravda, že to je takový teďka veletoč, je otázka, jestli Václav Klaus mladší vystoupí z ODSky, já teda nevím, já si myslím, že tam spíš zůstane a že se to celkově jakoby uklidní a že to bude prostě možná On je totiž, Martine, pro něj pořád ještě moc velký tahoun a pokud by byl nějak odejít,
Tak ODS na tom velice prodělá v příštích volbách a možná už i tady v těch, takže domnívám se, že si dají, byť dělají ty, velký pozor na to, aby vyloučili Václava Klause mladšího. K tomu si myslím, že se neodhodlají, i když je pravda, že to, co se děje v ODS a když sleduju ty politiky, tak já se musím smát, protože to jsou takový paňáci, že nechápu, že někdo je může volit. Oni ani nic pořádného nenabízejí. De facto točí pořád to kolečko, které už nabízeli kdysi a to všichni znají, takže důvěru lidí určitě nezískají. Ono, ty ODSky to stačí. Ono stačí těch 10%, že jo? Dostanou se do parlamentu. Tam Martina, budou... oni dostali víc, oni měli 15%, že jo? To vlastně druhá nejsilnější strana. Nicméně já... si myslím, že neprostou. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Ale komunální volby jsou trošku o něčem jiným. Ty jsou o osobnostech a já třeba můžu, když už jsme teda nakousli ty volby, doporučit lidi, ať se podívají na ty kandidátky a na lidi, kteří tam kandidují. Většinou je to v obcích nebo v nějakých městských čtvrtích. Ať se podívají na ty lidi, ať se zjistí jejich minulost a tak dále. A jaké mají názory, jaké mají řešení na ať různé se o nich problémy. Něco zjistí, protože tím pádem se vystříhají toho, že budou střílet na slepo a ty náboje si zbytečně vystřílí do něčeho, co jim jako té obci nebo té vesnici nepomůže. Takže chce to s rozvahou a vždycky, i když třeba je tam strana, která se vám nelíbí a je tam nějaký člověk, o němž víte, že se na něj můžete spolehnout, tak si ho zakružkujte. Je to prostě, to jsou volby o osobnostech. Je to trošku jiný styl voleb, než jsou volby třeba do parlamentu. Já už jsem se vám vrátil, já se omlouvám. My vás vítáme zpátky. Výborně. Děkuju, že jste tak pouze vyplnili ten čas. To byl ten můj kamarád Karel Leibl z Kamenického Šenova. On mi poslal nějakou připomínku a poslal MMS-kou, takže já to nestíhám. Jestli máš, Karle, jestli můžu takhle prostřednictvím vašeho rádia, jestli máš nějaký dotaz, určitě bude tak prostor určitě a telefonní číslo je ano. V stránkách. Potom Martin ho za chviličku řekne. Martin ho potom bude říkat. No, takže ještě se vrátím k tomu mladému Klausovi. Mně se líbí, jako ve spoustě názorů prostě s ním souzním. Jo, ten chlap to má prostě v hlavě zrovnaný a oni ho peskujou prostě za to, že neví je stejně jako oni. No. Ale myslím si, že by měl, a už to měl udělat, že by si měl založit vlastní stranu. Taky jsem o tom přemýšlela. Když se postaví do čela, tak si myslím, že on by prostě mohl, že by mohl prostě se dostat do parlamentu. Že by za ním spousta lidí šla. Vytvořit pravicovou stranu se zdravým rozumem. On je názorově prostě jinde, než to, protože když posloucháte jeho, tak to má hlavu patu. Když posloucháte Fialu, tak to má tak patu. Možná. Víte, já vám řeknu jednu věc. Ono je to hezký vytvořit si stranu. Já si nejsem si úplně jistý, jako názory Václava Klause mladšího, jestli by to všechno bylo takzvaně akceptovatelné. A aby se nestala ta věc, že se to takzvaně bude drobit, myslím si, že ve spoustě názorů jako spíš souzní z SPD, takže by bylo lepší, když oni si to teda přejou, aby vstoupil do SPD, protože jako názorově jsou si velice podobní. A já si myslím, že by to bylo lepší, než dělat nějaký experiment. Společně hlasují. Martine, otázka na vás. Vám by vadilo, kdyby se ODS drobilo? No ne, tak já mluvím o tom, že pan... Já bych to přivítala. Já vám rozumím. Mohla by skončit na těch 7%. Já si myslím, že ODS... Já si myslím, že tadyhle ta strana, o které vy jste hovořil, ta nastartuje až po příštích volbách. Věřte tomu, že jo. Protože našinci, když to řeknu takhle, ty prostě čekají až za hřmí vždycky. Jako jo. Když už prostě začne, nebo když začne tect do bod, tak potom si teprve začnou uvědomovat, hele,
a co, a oni tuhle to, a ty, a my jsme byli blbí, my jsme ale, dál, strkali tamhle, jo, ale takhle se, to u nás. Jasně, jasně. Tak určitě vzniknou nějaké nové politické subjekty, které mají šanci, je tady určité vákuum, které by se tím dalo vyplnit, hlavně asi by to chtělo hodně zdravého rozumu a ten Václav Klaus mačí má, tak jak jste říkal, že se vám líbí ty jeho projevy, jeho názory, tak já s vámi souhlasím a skutečně se s nima člověk může stotožnit, ať se to týká politiky a nebo školství, kde on je odborník a má naprostou pravdu. Já jenom bych chtěl říct, co se týče ODSky, já si myslím, že ta strana by si zasloužila, aby už se do parlamentu nedostala. Jinak. Takže můžete, pane Nigrine. Já nejenom, no tak ODSka, oni se tam dostanou, jo, tak podle mýho by jim stačilo 6%, ale dobře, no, dejme tomu. Hlejte, záleží na lidem. Zase lidi si to musí prostě všechno vyhodnotit, s čím jsou spokojení, s čím nejsou spokojení, jestli ta strana prostě dokáže a co dokázala v minulosti hlavně. A nevolit populisty. A já koukám teďka, bohužel teda zjišťuju, že například Piráti se tak chovají. Piráti ano. Se chovají hodně populisticky. Jo, dokonce co jsem takový vyjádření tady jedný paní, která shodou okolností byla v blízkosti pana Bartoše, který jel někde v nějakém dopravním prostředku a bavil se tam s kamarádem a prostě naprosto řekl, to je business prostě. To víte, že jo. Takže i tam bych byl hrozně opatrný a opravdu bych otáčel prostě jeden list jednoho člověka po druhém. Potom teprve bych řekl, ano, stojí to za to tam dát hlas. Jinak v těch obecních, jo, a tadyhle v těch komunálních volbách, tak tam je to jednoznačně. A víte, co já si vzpomínám, tak tohle to už říkal přeci právě i Zeman, řekl lidi, volte ty, který znáte, nekoukejte na to strana tahle, já nevím, komunista, ODS, nebo cokoliv, koukejte na to, co za těma lidma je. Ani bych nekoukal, jako nelustroval bych ho, jako on byl, nebo tady to, ne. Ano, on prosadil tohleto, to je výborný pro lidi, on prosadil tamhleto, dokázal to, jo, to je člověk, který ho mi potřebuje. A tady to mělo v těch komunálních volbách vypadat. To už je jedno potom. Na té republikové úrovni je to něčem jiným. Tam prostě, tuhle ty dole, ty opravdu něco dělají v podstatě, když to hodně. To určitě. Já vím, že ty nahoře, kteří mají tu levnou kantínu a tak dále, jo, který si přidávají platy a tohleto, jako ono je to, ono asi člověka opravdu brní zady, když tam musí ty hodiny sedět jako a stohy papíru. Oni to v podstatě ani nečtou, to, co dostávají ty návrhy těch zákonů. A byl jsem jedinkrát se mi poštěstilo, nevím, v uvozovkách asi, že jsem se zúčastnil zasedání jednoho z výborů parlamentu. No, co vám mám povídat. Jako. Tam jsou v podstatě kámoši všichni, ať je to komunista, ať je to, já nevím, Kalouskovec nebo Vrokoli, všichni, jo, všichni si tam odevřeli ty svý stranické noviny, jo, početli si, no. Ano. Pak tam řekli prostě pár slov, prakticky o ničem, jo, no a končili, no. Víte, u těch komunálních voleb je to trošku o něčem jiným. Každé zastupitelstvo koná veřejná zasedání a je s podivem, jak málo lidí se tam dostaví. Pouze v té době, když se jich dotýká nějaký problém, ale de facto jinak je tam pusto prázdno. Strašně málo lidí tam jde, pokud v tom nejsou osobně zainteresováni třeba chodníkem, který právě se u nich má budovat nebo nějakou infrastrukturou, která se jich přímo dotýká.
ale jinak povšechně řeší se tam spousta věcí, rozpočty a tak dále. A tam taky můžete si ty lidi otipnout, co, jak, kdo. Jinak podle mě ta komunální politika a zvláště třeba ve městech už je to hodně spolitizovaný, ale na těch menších obcích tam přesně vidíte to, co dělají, jak hospodaří, kam jdou peníze, jestli je to pro lidi. Ono se to tam dá z toho poměrně dost dobře vypozorovat a pak, když ta obec funguje, tak proč si to zastupitelstvo, které je takhle dobré, nevolit dál. Samozřejmě pak, když tam jsou nějaké levárny a taky se to dá, je to vidět vždycky v té obci, to je vidět, jak prostě to zastupitelstvo pracuje. No a jasně. Doporučuji chodit na ty veřejné zasedání a otypnout si ty lidi. Tak já bych se k vám kromě tohohle doporučení ještě přidal s tím, že ne každý ví, že se může zúčastnit i zasedání parlamentu. Můžete, využijte toho, abyste viděli, jak pracujou, kolik jich tam je, jak mluví, jestli mluví stejně, prostě srdnatě, jako když jsou tam televizní kamery a tak dále. Máte možnost, je to tam připravený pro vás, nahoře, na té špačkárně, co tam je. Tam je to prostě pro návštěvy a můžete tam normálně jít a navštívit to. Dá se najít program té schůze, takže klidně najděte si a kdo o to máte zájem, zajete si tam do té Prahy, kdo bydlíte někde v okolí, nebo to už je jedno, kde. Prostě zajete a podívejte se, jak to funguje. Takže ano, asi taky doporučujeme. My jsme v půlce, takže teď uděláme krátkou přestávku, jinak po té přestávce vás, vážení a milí posluchači, budu informovat o tom, jak podpořit Matteo Salviniho. Dneska jsem komunikovala s Monikou Piloni, která tuto akci rozpoutala. Během 2 dnů dostal Matteo Salvini 10 000 podpisů. Dělá se to tak, že na našich stránkách jsou informace Svobodného rádia. Je tam vlastně i taková... Na Facebooku také. Je tam takový formulář, italsky psaný, který je potřeba vytisknout, podepsat. To je pro ty, kteří máte tu možnost si to vytisknout, podepsat, naskenovat a poslat to na adresu, která tam je také udaná. Takže jenom si to přečíst a podpořit Matteo Salviniho, který je obviněný z toho, že nepustil, že je rasista, že nepustil imigranty do přístavu a podobně. Přitom on je ten, který vlastně zabránil tím činem, zachránil životy mnoha migrantů, kteří se nevydají díky tomu na nebezpečnou cestu Středozemním mořem a mnohdy skončí právě v čelistech žraloků. Takže podpora Matteo Salviniho, která bude poslaná prezidentovi Mattarellovi. A já vás moc poprosím, jestli můžete, podpořme všichni Matteo Salviniho. Stojí to za to, protože tak, jako kdysi se bojovalo o Československo ve Španělsku, nebo to bylo v Habeši, tak teďka se bojuje vlastně i o nás právě v Itálii a Matteo Salvini si to zaslouží. Tak to je ode mě. Já ještě se k tomu potom vrátím, nadiktuju teda tu adresu a jinak všichni, kteří můžete, podívejte se na ty stránky a podpořte Matta Salviniho. To určitě. Tak. Já věřím, že Martin je tak šikovný, že teď dá nějakou italskou sérii. Tomu věřte. Martine, co tam máš připraveného? No tak tentokrát to italského nic nebude, protože aby byla taky změna. Aha. Ale dáme si Vangelise jeho skladbu Voices. Takže dobře. Po tak přestávce se opět. Těšíme se. Ve čtvrt na shledanou. Naslyšenou. Tak jsme tady zpátky po přestávce. Vážení milí posluchači, já volám pana Nigrína. Pane Nigríne, slyšíme se? Tak, měli bychom... Ano. A už vás tady máme, výborně. Tak já ještě rychle zopakuji tu petici. Dneska jsem totiž mluvila s Monikou Piloni, která nám přislíbila, že příští týden
přijede a že tady u nás vystoupí, tak to jsme moc rádi. A já jsem jí teda zároveň slíbila, že tu petici za Matta Salviniho, že ji určitě podpoříme. Ta petice totiž zní: Nikdo nesahej na Salviniho. A podepisuje se text: Jestliže chceš vyjádřit solidaritu s ministrem Salvinim po otevření vyšetřování za to, že zachránil migranty. Je to o tom, co jsem mluvila právě, že byli vystaveni nebezpečí, že by je třeba eventuálně mohlo něco sežrat nebo že by se utopili. Takže proto je to takhle to napsané. Ptala jsem se Moniky, protože by to přišlo trošičku, že si to protiřečí, ale je to takhle správně. Jinak, když si vytisknete takový modrý lístek Nessuno Toki Salvini, takže to je právě to správný. A vyplňuje se tam kolonka firma. Každý jsme firma, takže jméno napsat a to stačí a pak odeslat na adresu, která je tam uvedená, Nessuno Toki Salvini, @ Libero. quotidiano.italia. Já bych jenom uvedl, že se tam musí uvést asi celé jméno. To znamená jméno a celé jméno, ano. Jméno a příjmení. A odešle se to do redakce novin Libero. Takže tolik. Moc vás prosím, podpořme ho, ať má lehčí situaci, protože jsou na něj opravdu velké útoky, samozřejmě z Evropské unie a také z různých míst úředníků, prokurátorů a tak dále, kteří jsou tam zakonzervováni právě a dosazeni socialisty, neomarxisty a tak dále. Takže Itálie je docela v současné době důležitá a všechno, co kolem se děje, probereme příští týden s Monikou Piloni. Moc se na to těším. Takže to je ode mě všechno, to, co jsem avizovala. A teď poprosím Martina, aby zveřejnil číslo, na které můžete volat a můžete se ptát pana Nigrina na to, co vás zajímá, pozdravit ho a vůbec všechno, co vás prostě zajímá. Takže to je ode mě asi tak to nejdůležitější, co jsem chtěla říci. Martin. Tak, telefonní číslo je 731-908-213. Budeme rádi za konstruktivní a slušné dotazy. Takže prosím, za chvilku bude zapnutý telefon a budete moci pokládat své dotazy a připomínky a tak dále a tak dále. Takže voláme všechny příznivkyně, příznivce pana Nigrina, můžete volat. Tak pane Nigrine, teď je to na vás. Já bych mě rád, když se vás od dalších, od vás pamětníků, jak byste prožívali ten 18. toho 21. srpna, když nám sem tak najeli. Já si ještě pamatuju taky, a dokonce snad schovaný leták leden ano, kontrarevoluce ne, jo, a takovýhle napisy to mělo zajímavý, něco bylo v azbuce, většina toho bylo, no, takže jako určitě si myslím, že každý budete mít z těch ročních asi 50, 51, 2, 3. Já vás ještě poprosím, pane Nigrine, kdybyste pěkně mluvil na mikrofon, trošku se nám ztrácíte, není to teda tak vážné, ale je to hůř slyšet, takže asi malinko se nasměrujte. Já bych docela rád, aby se mi tady ztratili nějaký ty švestky a ty jabka z těch stromů nějak moc. To by bylo hrozně fajn. No, já si myslím, že vidíte to, no. Nějaký pořad o úradě, to bychom taky měli. To bychom mohli po zahrádce někdy udělat. Jo, takový jako pořad pro zahrádkáře. Ale já, když jste se teda zmínil o těch... To šílený, jak Česko vysychá. Ano, ano. No, uvidíme, snad nám zaprší, snad bude mokřejší podzim a doufejme, že i nějaký sníh, jestli bude vůbec zima někdy. Od příštího roku budeme pěstovat na zahradách banány. No asi jo. No jenom, aby nám nějaká ten hmyz, takový ten tropický nebo subtropický, aby se nám sem ještě nenastěhoval a nezničil nám to. Hmyz už tady je, že jo.
A máme telefon, máme tady hovor. Takže Martine. Tak, my ho zvedneme, slyšíme se, Svobodné rádio, kdo pak nám volá? Dobrý večer. Dobrý večer, rádio. Pepíčku. Tady Pepa ze severu, zdravím pana. Tak to má být, správně jsi představil, to je ono. Zdravím, Josefe. Děkuji za krásný povídání, já úplně jenom můžu kolikrát, já jsem teda ročník 80, jo, já jsem nezažil vůbec nic, jenom čerpám od dobrých lidí informace a za nima si budu stát jako proto, protože jsem se narodil jako Čech. Ano. A jako Čech to cítím. A je mi líto Ruska, jo, versus Skripalová, teďkon tahle ta iluminátní akce. Ano. Jo, ano. A je to šílený, co se děje v tom světě. Já chci jenom podpořit, poděkovat za krásný povídání. Pan Nigrín je taky srdcař, jako my všichni. A děkuji. Děkujeme taky. Děkuji. Měj se hezky, ahoj. Pepíčku, děkujeme taky za volání. Helejte, když ještě vás doplním, jděte ano, si to. Ano, to je peníze. Ještě vás doplním, vůbec nevadí, že jste mladší. Vůbec ne. To je jako jenom tím, že jste řekl, že jste Čech a že to prostě máte od srdíčka, to tak je to úžasný. A poslouchejte a čerpejte prostě, jako potřebujete informace. Nedávejte, jako musíte to činit výběrově. Jako ono se nedá všem věřit. To víte, jak to dneska funguje, že ta propaganda v podstatě funguje dneska, dá se říct, ještě ve větší míře, než to bylo v dobách minulých, jo, i když jí bylo až nad hlavu. Ale právě ty lidi, kteří si to pamatujou, jaká byla tady propaganda, jak to funguje dneska, tak ty určitě odkejvou a řeknou, jo, bylo to tehdy blbý, ale to, co se děje dneska a nad tím spousta lidí opravdu kroutí hlavama. Jako jo, oni na jedné straně se snaží prostě vychytat někde nějaký, já nevím, média, označí si ty média, které by se neměly sledovat, které dávají nějaký fake news, zprávy a fotografie a tak dále. Já jsem koukal, včera jsem si přečet takový článek a zareagoval jsem na to taky. Tam hovořil ten generál Petr Pavel, jakože se chystá do důchodu a tak dále v 57 letech. A já jsem tak o tom a nenechte se nachytat jo, takovýma fake news zprávama a fotografii tam hnedka zveřejnili. Jo, nějaký prostě nějaký tank a nějakýho cyklistu, že přejel a takovýhle. Jo, že to, a oni tam odkrouškovali to, co všechno je nesprávně, že to tam. Ale žádné argumenty tam nebyly. Dával jsem tam pro zajímavost k tomu článku, jsem tam přijel teda ne fake news fotografie třeba vyvraždění ve Vietnamu. Jo, to nejsou fejkový nebo vystřílení dále civilistů z letovníků v Iráku, tam byl i nějaký, myslím, reportér nebo něco takového normálně, jako tam a od. Víte, co je zajímavé, že vlastně já, která... To neví o těchhle zvěr. No, já je jenom... Člověk, helejte, vidíte, zrovna... Promiňte, že to, abych nestratil nitku. Jasně, já počkám. Děkuju. Je to člověk, který určitě tu kolonku souhlasíte s invazí nebo ne invazí, ale s internacionální pomocí, jo, armádami Varšavské smlouvy, určitě jí v tom dotazníku, když nastupoval, měl, takže určitě to tam odmávnul a podepsal. Určitě skládal přísahu ještě v tom stylu, že slibuji věrnost Československé socialistické republice a jejímu lidu vedenému komunistickou stranou Československa. Sakra, a jak dlouho byl v tom na to?
že ho tak hezky zblbl. Jo, peníze ho odkazí lidi, ono je to pravdivý. A já se vám moc omlouvám, že jsem vám skočil do řeči. Ne, to je úplně v pořádku a samozřejmě, že máte pravdu, že zatím jsou peníze. Vždyť on tady vystudoval školu Jana Žižky z Trocnova a on byl ten, který tady přísahal věrnost jestli Československé republice, no tak teď potažmo teda České republice, a jak vidíte, tak on vyměnil své srdce za tlamu, která je nastavená na dolárky, on má snadný život a ona ta moc, kterou dostal, tak mu zachutnala. Nicméně on tam mluvil o tom, že největší nebezpečí Islámský stát a Rusko. A mně také přijde, že tady je potřeba zřejmě vytvářet toho nepřítele, a sice Rusko. A já jsem si tak všimla, že vlastně je to úplně stejné ve všech postsocialistických republikách nebo republikách, které byly součástí Sovětského svazu. Tak všude je hon na čarodějnici, kterou je Rusko, za všechno může Rusko, za všechno může Putin. Je to úplně stejná situace, jaká tady byla před druhou světovou válkou, také vytváření nepřítele. A jak jsem zmínila, tak potom teda došlo ke druhé světové válce. Co nás bude teďka čekat, když tedy toto připravují? Prostě oni se snaží všemi cestami, jak vytvářením pátých kolon v republikách, v těch různých zemích, tak i vojenskými zásahy, tím, že dodávají zbraně, protože my jsme pro ně odbytiště. Oni v Americe máte přes, já jsem to četla, asi kolem 150 milionů lidí je nějakým způsobem na dávkách. Ta Amerika nekvete. Ta jede, to je takový vlak, který se ještě nezastavil, ale tam prostě průmysl a to všechno, to tam hodně upadá a lidé jsou tam nezaměstnaní, takže to není žádná radost. A tohle to nám tady nabízejí, oni se s tím teda nechlubí a protože nemají co slušného nabídnout, tak vlastně musí štvát proti tomu Rusku. Tak to vidím já. Ano. Já jako podepsal bych to, je zase logicky si odvozuju, proč to takhle je. Kdyby nebyl nepřítel, nemuselo by být na to. Víte, co by bylo nezaměstnaných generálů? Ježišmarja. A co by dělali? Oni by museli všichni najednou do penze. To by se jim mohl taky zhroutit tam někde nějaký penzijní systém, že jo? Protože tolik peněz vybavit prostě generály, ty mají co mají, oni stačí naši generálové, náš generál, ten má 50 tisíc prostě zajištěný plat nebo důchod, jo, takže no, je to se tak. Do toho vkládají. Navíc to není jenom o těch generálech, to je i o zbraní, jo, což je zase, jo, drogy, zbraně a léčiva. To jsou asi tři největší tahuní ekonomiky, který se dají prostě prodávat, na kterých se dá vydávat spousta peněz. Jo, takže nebylo by potřeba vyrábět zbraně. A o tom to je. A to nejsou ty fakty. Proto se musí střílet. Proto už jsem někde četl, že už se zase chystají dělat nějakou boudu jako s chemickýma zbraněma v Sýrii, jo, aby zase jim mohli jako odplatu vystřílet tam nějaký 100 tomahawků, ne-li víc. Jo. No, když se potřebují vyrábět, jak to říkal ten pan prezident americký. Já udělám asi... Jako, co s těma starýma vystřílet? Pane Degrine, uděláme teďka jednu věc. Já pověsím Skypeový hovor a zavolám vám ještě jednou, protože tam to teď nějak blbne. Ono se to přerušuje. Aby vás posluchači dobře slyšeli, tak ještě jednou navážeme spojení. Tak, já zavolám teďka pana Degrina, mělo by to fungovat všechno. Tak, už nám to tady zvoní. A doufejme, že nám to pan Degrin zvedne. Ano, slyšíme se? Haló. Ano, slyšíme vás, pane Negrine. Je to lepší? Je to lepší.
Doufejme, že se to nezhorší a nebudou tam ty proluky. Výborně. No, teď jste se mě trošku sekla. Teď jsem vám přetrhla nit. To bude dobrý, věřme tomu, že jo. Takže nevím, kde to tam skončilo, neskončilo, ale prostě jako jednou jasný je, že když by nebyl nepřítel, nebylo by nutno vyrábět zbraně, nebyly by nutní generálové, nebyly by nutný tadyhle ty svazky, to je, tam je zaměstnaných tolik lidí, jo, že prostě nevím, kam by se ty lidi vrtli, jo, i když ono je to ze spousty států, takže by se měli vrtnout domů zejména, že jo. Teď si představte, že by se vrtli domů všichni vojáci z těch základen amerických, co jsou různě po světě. To by bylo hezký. Ježíš, to by měli najednou pracovat, zvednout ta ekonomika a ne jet ze dluhu do dluhu, jo? Protože oni vyrábějí čím dál tím dražší a modernější zbraně, ale oni si na to vypůjčujou, to není, že by na to měli. Oni si dělají obrovský vnitřní dluh. Jistě. A to jednou může udělat problém, ale v celém světě, protože ten svět, když to víte, tady byla jenom, to byla brnkačka, to, co se tady dělo někdy v roce 2008, nebo kdy, jak došlo k té krizi, jo, a to byla jenom jedna blbá nějaká firma tamhle v Americe, jo, a ono se to rozjelo po celém světě a celým světem to zahoupalo. Teď si vemte, jo, že prostě začne ta Amerika krachovat, jakože ona krachuje, jo, ale pořád to zachraňuje tím, že si tisknou další a další prachy. Jasně, a že prodávají zbraně. Ano, zbraně, no a teďka malér by byl, že jo, kdyby někde prostě, kdyby táhle vystříleli 100 tomávků, no a kdyby jim Rusové prostě dokázali, nebo ty si to nemusí. Já myslím, kdyby že... Kdyby dokázali sestřelit vše. Ano, v Americe je i ten problém, že tam upadlo i školství, všechno, ty lidi opravdu nemají vůbec přehled, oni se domní, oni jsou to vlastně jenom takový konzumenti a neříkám, že všichni, ale tak, co jsem měla možnost sledovat, vědomosti na bodě mrazu, je to velký úpadek vůbec vědomostí a myslím si i praktického způsobu života. Ti lidé už ani, myslím, nedokážou žít v nějaké situaci, kde by vyžadovalo, aby se chopili něčeho a prostě, aby dokázali přežít. V případě, že by tam bouchnul Yellowstone, dovedete si představit, pane Nigrine, jak ty lidi, jak by se chovali? To si nedovedu představit, protože to postihlo i nás s největší pravděpodobností. Takže to by byl velký malér. Jako, to by byl velký malér. To by byla globální katastrofa, si myslím. A tady to celkem s váma souhlasím. A je to generace od generace. V podstatě oni se naučili žít. Za prvé, Američani žijou na dluh. Ano. Američani jako osoby, jo? Protože oni výhodně jim půjčí a tohleto. A oni už jsou dneska zadlužený tak hodně, že nejsou schopni to splatit. Mm-hmm. Jo? Jenže oni si z toho moc nedělají. Oni ty dluhy dělají pro tu generaci těch svých dětí a vnuků. Já bych řekla, že Američané prožrali budoucnost dalších generací. Asi tak. Navíc strašlivým způsobem, a to je v jejich neprospěch. Je tam zhejčkali. Ano. Jo? Vente si, že prakticky to třeba můj bratr tam byl, se podíval, to mám známý, který tam byli taky, chtěl jsem se tam jít, nakonec to nevyšlo kvůli kamarádům, protože řekli, že prostě radši investují do dětí, než jet do Ameriky, ale to je jedno. Prostě já od spousty lidí mám, to jak to tam vypadá, co vypadá tohleto. Takže oni nezvednou v podstatě zadnici, ani když jedou odevzdat, já vím, CDčko do půjčovny. Všechno z aut, z okýnek, tohleto, to víte, nakonec funguje, že jo, McDonald's taky, takže to už je prostě z okýnka do okýnka. Tak dále. Takže tímhle tím způsobem oni jsou zhejčkávaný, děti se tam strašně preferují.
jo, šáhnout na nějaké, no neskutečně, to se prostě nedá. To by říkal kamarád, říkal, ale kdyby si viděl, co tam ty dělají, jim se to toleruje, jo, u nás by dostal prostě na prdel, hotovo, a už to nebudeš dělat, tam ne. Nesmí okřiknout se. Ano. Pane Negrine, máme tady hovor. Já to slyším. Výborně. Ano, takže ho vememe. Večer, Svobodné rádio, kdo pak nám volá? Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím všechny ve studiu, i pana Nigrina, posluchač Pavel České Budějovice. Dobrý večer. Zdravíme. Dobrý večer. Já jsem před časem slyšel, ale už je to asi 2 roky, takovou krátkou reportáž, byli to nějaký novináři, tuším, že z Anglie, nebo z Nizozemska, který šli na Ukrajinu a oni tam sledovali přesun, veliký přesun zbraní, těch, který se používají na tu válku s Ruskem, že se přesouvají nepozorovaně bez jakékoliv kontroly do Evropy. A já se chci zeptat, shodou okolností, na to jsem četl článek na iDNESu a během 3 dnů byl smazaný, že ve Španělsku tam odhalili nějaký sklad zbraní a taky z toho byli překvapení, všechno teda pro islamisty. Ano. Tak já se chci zeptat, jestli pan Nigrin něco neví o tom přesunu zbraní, protože se o tom vůbec nemluví a úplně to jde jako mimo jakoukoliv kontrolu a přitom ty zbraně pro ty naše běžní lidi, tak ty se strašně kontrolujou, všechno nám budou kontrolovat, všechny špuntovky. Takže já se chci zeptat, jestli o tom něco neví, nemá nějaký informace. Děkuju moc krát za odpověď. Děkujeme za zavolání. Naschledanou. Naslyšenou. Milej pane, tohle kdybych věděl, tak bych musel pracovat nejméně v bystce. Protože to bude, rozhodně to bude tak utajená. Teďka nedávno jsem taky se dočetl, že někde byla nějaká, někde v tom, právě na Ukrajině, někde v Kyjevě, nebo kde, že byla vojenská přehlídka. Ano, přehlídka. No, takže jako oni zaprvé jsou přátelé, že jo, no tak oni si to tam v podstatě zaplatili, jo, co si budeme povídat. Oni si tam zaplatili Majdan, co řekla i ta jejich úřednice, řekla 5 miliard, že tam do toho vložili, do té demokratizace. On sice pan prezident Obama popřál Janukovičovi prezidentovi jeho demokratickému zvolení všechno nejlepší, nicméně už v té době prostě tam hnali peníze, aby se to otočilo jejich směrem, protože Janukovič byl nasměrovaný na Rusko, se nelíbilo. Že? To se nelíbí v podstatě nikde. I ten Asad je moc na Rusko, proto oni ho tam nechtějí. Jo, ale tadyhle s těma zbraněma vím o tom, že Ukrajina ne, že financovala, ale posílala nějaké zbraně Islámskému státu. Jo. Oni v podstatě, co dostali půjčky, jo? Všichni dobráci, kteří kejvli na to a mysleli si, ale oni jsou na tom, oni to dají lidem, jo? Oni si to tam trošičku zlepší, oni propadli úplně hrozným způsobem, ta Ukrajina. To je jenom, co jich prostě utíká do Evropy a i u nás, jo, co jich je tady zaměstnaných těch lidí. Takže oni tadyhle ty půjčky prošustrovávají tím, že za to nakupují zbraně. Za prvé nakupují zbraně, které používají v té válce na tom východě, té Ukrajiny. A tam už je to, všimněte si, že najednou už se nehovoří o žádných číslech. Ještě z kraje tam byly počty ruských vojáků, kteří tam jsou, napřed začínali na 2000 a skončili v počtech asi na 10 000. Dneska už se o tom vůbec nemluví. Ono se vůbec totiž nemluví ani o tom, co tam dělá dneska ta komise OBSE, která by to tam měla kontrolovat, která by měla kontrolovat příměří, která by měla kontrolovat, jestli tam nejsou do určitých kilometrů prostě ty těžké zbraně určitých kalibrů, jak se domluvili na tom Minsku 2. Takže vůbec bych se tomu nedivil, kdyby tadyhle proplouvali takovýhle zbrojní různý systémy a tohle, když si myslím, že oni to, Američani to ani jako nezastírají, jo, ty řeknou teda, že jim táhle prostě zafoukal blbě vítr, že jo,
v Sýrii, no, takže místo toho, aby to spadlo těm, kterým to patřilo, no, tak spadly ty zbraně v těch bednách a všechno možné do Islámského státu, když si to tam rozebrali. To, jestli to bylo cílený nebo nebylo, no, tak Bůh spod. Ale tak, jako určitě. Tady, že jsou tady, to přeci musí vědět taky každý. Pamatuju si, že je to, já nevím, 2 roky možná, co vyšly články a ne žádný nějaký fake news nebo něco takového v oficiálních médiích a tohle to se o tom hovořilo, že ví prostě prokazatelně, že ví třeba německá zpravodajská služba, že tady, že se do Evropy dostalo asi 10 tisíc prostě islámských radikálů, jo, z Islámského státu, jo. Potom jim to potvrdili i Britové, jako Britové na tom, pochopitelně ty zpravodajské služby jsou na tomhle zainteresovaný taky, takže i ty potvrdili, že prostě do, protože oni takhle, oni zahazují doklady, on sem přijde bez dokladů, jo, a ty doklady mu tady někdo musí vystavit. No a vemte si, co dělali v Německu, že jo, tam za 1000 prostě pouštěli každýho. Jo, oni ano, dali to byla aféra. No, oni dali Berana, dali mu doklady, no, a teďka oni to proběhli několikrát, o tom věděli taky, že mají několikery doklady, jo. Chytejte takový lidi, to se prostě nedá, jo. A teďka, jako ta hezká myšlenka paní Merkelový, že bude vracet ekonomický migranty. Ježíš Maria, 90% z nich je ekonomických migrantů, jo, a tě vrátí nazpátek. To jsou lidi, kteří sem přijeli kvůli tomu, že dostávají peníze. Vente si, co svýho času, já nevím, možná, že to frčí ještě teď, jo, ale co svýho času dělali Romové. Odjížděli do Británie, že jo, proč? No, protože tam dostali a panáš, jo. Oni jim zaplatili a tohleto. Některý, pravda, tam zůstali. Nemůžeme házet všechny do jednoho pytle. Zrovna tak prostě mezi nimi jsou i slušní lidi a tohleto, který si tam třeba chtěli vydělat a to. Ale většina z nich byla taková, kteří si tam přišli prostě jenom pro tu podporu, kterou dostávají. Zrovna tak začali jezdit potom do Kanady. Co udělala Kanada? Kanada zrušila s náma bezvízový styk a dneska, když někdo řekne nepouštějte se ten migranty, tak z něj udělají nějakýho, já nevím, to je prostě nemožný, ty země by měly sami sebe chránit a co děláme my. Já vím, že jo, naši politici dneska řeknou, jo, některý ne, některý jsou blbí a blbýma zůstanou, ale některý prostě řeknou ne, my sem nechceme žádný. Ale jděte se podívat, já jsem viděl fotky, jak to vypadá třeba v Teplicích. Když tam je tolik ženských, tam běhá tadyhle v těch hábitech, jo, černých. Říkám, no, a to jsou všechny. Všechny přijeli jenom na dovolenou sem. To je divný, že jo. To je asi těch 12. Nebo oni se dočtete, že oni jezdí na dovolenou do těch zemí, z kterých utečou. Ano, ano. Jo. Ještě tam někdo volal. Ano, máme tady tak další telefon. Já vzmu telefon. Slyšíme se, Svobodné rádio. Ano, dobrý večer, Petr Luchtu telefonu. Dobrý večer, pane Luchte. Dobrý večer. Povídejte, pane Luchte. Já bych se chtěl zmínit o trošku takovým jiným tématu, který tady dneska probíráte, a to je v odvětví takzvaného, říkají tomu sport, jo, v České republice, ale i jinde. Byl jsem zděšen z aktuální zprávy na Seznamu, kde byl zachycen, teď okolo toho dělají jakou nejistotu, jestli to je on nebo není, ale je to on. Pan Petr Čáslava, to je super třída hokejista, který hraje za Pardubice a jinak to byl účastník mistrovství světa a 2010 byl mistr světa a tak dále. Tak toho chytili policajti při kontrole asi běžnej a zjistili u něj údajně kokain. Mm-hmm. No? A teď se otvírá věc, kterou lidi na to, statisíce, miliony lidí koukají, já tomu říkám civí, na čutálistu a na hokejistu,
A nemám nic proti tomu, nechtěl bych v respektu, protože byly doby, kdy jsem se na to díval, ale v dnešní době už sport není sportem a speciálně tyto vrcholové sporty. A teď se podívejte, co se všechno vyvaluje na svět, jo, ohledně toho takzvaného sportu. Takže Petr Čáslava, jestli se to ověří, tak to je běs, ale jinak okolo toho se hovoří v takové formě, no tak to je běžný, že chlapci z hokeje i v NHL používají kokain, aby se stimulovali, že jsou bojovnější a srdnatější, já nevím, kde si to jsi. A už se to dneska prohlašuje za normální. Podle mě to normální doping, ale takhle, oni to nesmí používat při zápasech, že jo. Mm-hmm. Oni to můžou používat mimo, při tréninku klidně, že jo, a mimo, takže ono během 2-3 dní údajně to z toho z nich vyleze, tak jestli to mají načasovaný, tak při zápasu by to u nich neměli zjistit. Otázka je, jestli to vůbec zjišťuje někdo. Právě. Jo, vzpomeňme. Protože na ruských hokejistech, nebo hokejistech, atletech a běžcích, já nevím všech možných, sportovcích Ruska, tak tam je hrozně útočí kvůli meldoninu a to nebyla látka ovšem, která byla doping. To byl omezující jaksi takový doraz, aby si nezničili cévní systém a srdce, jako jo, meldonin. To vymyslel ještě za Totáče, za velkého sovětského svého, nějaký litevský profesor, doktor. No a oni až do roku 2016 se o to nikdo nezajímal, všichni to používali, teda z těch východních údajně. No a najednou, když se to hodilo, tak 2016 1. ledna to hodili WADA, Mezinárodní antidopingová americká asociace, údajně je světová, ale ona je americká, tak to zařadili hezky do dopingu a nazdar. A všechny možný ruský desítky sportovců vyřadili, bez důkazů je vyřadili. Ano. A tady se klidně používá kokain, marihuana, a už se to říká, že to je normální u těch sportovců. No, akorát to nesmí. No, jestli můžu, já bych tomu řekl, no, protože to jsou ty naši. Ty můžou lecos, ale když jsou to Rusové. Dvojí metr. Ano. A teď si ještě dodám, aby to bylo komplexnější, tak vemte si aferu naší Gabči. Slavný. Ano. Naší dneska Erbanová, kterou jsem měl docela rád, tu Erbanová, protože to je dříč, který si to musel vydřít. To není žádný kolektivní sport ani nic takový. Ostatně ta Gabča taky. Tak ona dneska jeden za druhým se rozhádají s trenérama a končí. Tak tam asi něco není dobře, že jo? Tak svědčí to o tom. Ano, dneska jsem taky to četla. Takže, jaké nesrovnalosti? Nejsou spokojený s trenérem? Nevím, jak to bude řešit, jestli teda se najde někoho příbuzného, jestli je to otázka finanční, nebo... No to je právě ta otázka. Co v tom je vůbec? Jo? To není první případ, že jo? A je to docela fatální, když takovýhle, jak se prezentují až do jistý doby, než se to vyvalí, tak jsou to hrdinové pomalu, já nevím, kde si to sejí. A najednou se to rozvalí, tak a nikdo neřekne pravou příčinu. Mm-hmm. Tvrzení proti tvrzení, no tam je hluboký problém nějaký, velice hluboký problém. Že? Mlží se. Mlží se, ale přitom... Tomu... No, prosím. Věřte tomu, že jsou zatím prachy. Peníze. No samozřejmě, až na první místě peníze. Já jsem zaznamenal někde prostě takový názor, nevím, kolik je na tom pravdy, že v případě té naší biatlonistky, že se tam jednalo víceméně o nějaký sponsoring, který ona prostě zatloukla v podstatě tím svým vystupováním. No a že se tím pádem teda rozhádala s trenérem, protože trenér na ní urtil, tak prosím tě, nebuď hloupá, tady dostáváme prostě takový prachy za to a ty blbné šádle prostě řekneš nějakou kravinu, která je poškozuje. Oni nám nedají ani korunu, ty půjdeš hledat, ty budeš čekat, až zase já třeba něco. No a tak mladá holka, že jo, pěkná, myslela si, že svět půjde za ní, že jí svět patří. Že jí budou ležet u koleno. Jasně, z toho vyplavě. Ale jinak ale nesouhlasím s váma, že už všechno není sport. Je pravda, že si pamatuju hokejisty, kteří hráli ještě tak, bez předby, bez hraniček. To je ale mám právě toho kamaráda,
ten dělá ten bench press, podívejte, tam to prostě musí zvedat, tam to musí namakat ty lidi, jo. To, ale já jsem řekl jenom ty dneska ty vrcholový sporty, no, jasně. Fotbal, no, hokej, všechno, co je to vrcholový, co se nejvíc proklamuje. No, kde se točí největší peníze? Kde se točí, ano, kde jsou největší prachy, tak tam to vždycky vybředne. Jo. To je to, co máte na mysli, no, že vlastně ten sport se proměnil prostě v biznis, takže vlastně přestal být sportem. No, a to s váma naprosto souhlasím. No, a to, co jsem mluvil, dvojí metr, tady ty kokainy a marihuány, to je v pohodě, a ruský doping, dvojí metr, tak to už není ale ani sport, ani biznis, ale je to politika. Ano. A to je ještě ke všem. Hnusná politika. No, dostalo se, no, k tomu přidružil. Když si vzpomeneme na Koukalovou a na ty její řeči, no, jak nadávala, no, na ruské sportovce. To byla jedna z největších iniciátorů dehonestace ruských sportovců. Ano. Přeci, ta nejvíc řvala Koukalová, ta Gabča. Ano, a já si myslím, že to byl její konec. No takhle, ona totiž, Gabča, je trošku za vodou. Gabča totiž, já nevím, kolik sezon byla na Forhontě, co mi tak, já nevím, 5-6. Ona si vydělávala za sezonu, já ji nezávidím, pozor, já dokonce přeju, tak si vydělávala 6 až 7 mega za sezonu, ano. Gabča. Jo? Takže tam může být celku trošku za vodou, že jo, když to, ano, zasekla. No jo, ale ona tak postavila barák a to asi, no, spolklo dost peněz a teď nevím, čím se bude živit, no, jestli to bude to, teda nebude modeling. To protože... Nebude. Jo, to víte, že jo. Nebude to jedno. No, ona tak nafotila už prvé nějaký nahatý fotky, jo, a takže no, bude nějaká reklama, ale i ta reklama už bude mít problém dneska, protože já si myslím, že si to podělala sama docela, že začala o tom moc mluvit. Mhm. Reklamu ne, reklamu mají teďka naše špičkový herci Vidra, no, no, Žilková, Ačka. Já když to vidím, ty kreatury, tyhle ty, jak oni jedou po těch, v těch reklamách, no já se na televizi teda nedívám, naštěstí. Já to neznám. Občas, no. Občas zajdu za ženou do pokoje, když tam žehlí a vidím to, tak musím odejít, to se nedá. Ale já radši žehlím, no, opravdu. No, no, takže já už končím, moc jsem se rozohnil. Ne, ne, to bylo dobrý. Ale mě to irituje hrozně. Tuto, teda, jako, jo. Takže mějte se hezky, budu poslouchat. Hezký večer, děkujeme za zavolání. Děkujeme a naschledanou, pane Wolfen. Pěkný večer, je to pravda. A hejte, vidíte, já jsem si při tom povídání toho pána teďka vzpomněl vlastně, jak jsem tam hovořil o tom, jak ta Amerika, jak je hejčkaná a jak je to vlastně, to je kontraproduktivní. A jak to na druhé straně ty sankce pomohly Rusům. Ano. Protože se museli začít snažit makat prostě sami. Jo? Takže vymýšlejí, už teďka jsem čet někde, že už mají nějakého náhradníka za Siemens, který tam odsaď musel odejít. Oni si to budou vyrábět už sami. Budou si vyrábět sami. Ve stejné kvalitě. Už mají na to závod. A budou všichni nahradní a v podstatě všichni ty, kteří utekli nebo museli utéct, jo, tak budou jednou říkat sakra, jsme udělali velkou chybu. Oni už takhle prostě... Oni to vědí. Oni to vědí. ...v Německu, že přicházejí o spoustu prachů, jo, a teďka se děsí ještě toho plynovodu, že jo, to Ukrajina taky, ta je úplně hotová. Amerika ta do toho šije kvůli tomu, že by strašně rádi se zbavili toho břidlicového plynu, jo, který si jednou od nich koupila Ukrajina za trojnásobnou cenu, než jim dávali Rusové za normální. No ale ještě paradoxně, pane Negríne, to bylo, myslím, také ani ne rok, kdy nakupovali ruský plyn Američani, odvezli si to k Americe a pak už nikdo neříkal, kde teda ty lodi skončily. Byly to dva tankery, takže zřejmě asi tady u nás v Evropě. Jenom se ten plyn trošku prodražil. To víte, ta cesta do Ameriky a zpátky je trošku drahá, tak takhle já si myslím, jo, že to je normální fake, že oni dělají, že budou prodávat, ale
co můžou nabídnout. Pokud tam budou frekovat, tak už v Pensylvánii se mnohonásobně zvýšilo zemětřesení. Tam bylo několik otřesů, co jsem se dočetla, a tentokrát asi 200, přes 200 otřesů bylo za půl roku. Takže oni si vlastně, tak jako bych řekla, provokují. Oni se říkají o to, aby ten Yellowstone, aby se rozlobil. No, tak doufejme, přejme si, aby se to nestalo, jo. Protože říkám, to by byl průšvih pro nás svým způsobem taky, jo. Protože jsem koukal někde na to, na nějaký pořad, kde ukazovali právě tadyhle to, co by se stalo, kdyby Yellowstone zachnul, a to je prostě ten mrak, který by z toho šel, by zaclonil snad na dva roky atmosféru, jo. Takže my bychom neměli sluníčko, a to je mazec potom, jo. Jinak tadyhle v návaznosti ještě na tohleto viděl jsem taky zajímavý pořady a vůbec chat, když jsme hovořili o těch, jestli budou protestovat naše lidi před tím britským, francouzským nebo italským vyslanectvím kvůli té mnichovské zradě, tak jsem poslouchal dokument, a bylo to od lidí, kteří byli v koncentračním táboře a kteří utekli tam odsaď, prostě, jo, domluvili, a tři lidi, mám takový dojem, že tam odsaď utekli, byli to nějaký Poláci a měli prostě zadokumentováno, prostě jenom oni jako určitý věcí. Přišli domů a sepsali zprávu o tom, jak to tam prostě vypadá v tom koncentračním táboru, kolik lidí tam jde do plynu, kolik jich prostě upalujou v těch, nebo ne upalujou, ale spalujou v těch kremacích a tohleto. A žádali Brity, aby to vybombardovali. No. Dali jim i souřadnice prostě, nebo map, plánek toho tábora, aby bylo vidět, kde, aby to nehodili na nějaký ty obytný bloky a tohle. Ano. A oni se na ně vykašlovali. Oni nedělali nic. Oni jim řekli, že důležitější pro ně je vyhrát válku. Oni říkali tenkrát, že mohli ještě zachránit. Ano, Martin, my jsme tady o tom měli také pořád. Jestli můžu, já jsem ten dokument viděl také a tam oni říkali, že se takzvaně nechtějí nějakým způsobem zaplést, že by takzvaně nadržovali židům. Jo? Nějak takhle to bylo v tom dokumentu, což mě docela udivilo. Je samozřejmě jasné, že kdyby tam vybombardovali ty pece, tak část těch, který by vlastně to přežili, tak by byli zase postříveni, ale je pravda, že... A nebo by se jim povedlo utéct. Nebo by se jim povedlo utéct, ale je fakt, že velká část těch lidí by třeba zůstala naživu. Jo, takhle, ano. No, tak asi to nebyl ten jejich hlavní zájem. Já si myslím, že o lidi jim nikdy moc nešlo. Je to vidět teďka na Blízkém východě, kde umírají stále ještě lidé. A podívejte se, třeba Macron prohlásil, že by šel do útoku na Sýrii, protože tam mají toho hnusného, zlýho, ošklivého Asáda, to zvíře. Ale že je pravda, že vlastně ty Američani, jako tady v Evropě, že se Francie necítí tak bezpečná, že se nemůžou v současné době už na Ameriku jako na partnera spolehnout, ale jako do té Sýrie by si tam zajeli a tam by si teda jako zastříleli rádi. Takže tohle to je, takhle přemýšlejí na západě. To byly takový jeho kontroverzní vyjádření. On na jednu stranu řekl, že by do té Sýrie jako, že by to, že jo, nějaký ty raketky, že by si tam prostě bouchly. Jo, a na druhou stranu řekl, že na tu Ameriku už dneska není spoleh a že budeme muset počítat Evropa i s tím, aby prostě o tu bezpečnost se do budoucna staralo i Rusko. No, protože potřebuje kšefty, že jo, s Ruskem tam uzavřel. Říkal, to je prostě neskutečný, jako jak oni dokážou lavírovat. Ano, jo, lhát. Takovej jeden štětina vedle druhýho. No. Účelový, všechno jen účelový. Nemůžete se na ně spolehnout. A my se na ně nemůžeme spolehnout už právě od toho 38. roku. I dřív, ale tohle tady nám ukázali přesně, jak se chovají. A já si myslím, že v těch intencích oni pokračují i nadále. A v současné době je to velice zřetelné. Mě by jenom zajímalo, jestli teda bude taky taková traktace, až bude, já nevím, výročí mnichovské zrady, až bude
výročí vypuknutí druhé světové války, jestli budou také takové pořady a na české televizi a tak dále. Ono to totiž vypadá takové, že nakonec, když to všechno sečtem, tak nakonec ty všechny pořady dělá Svobodné rádio, protože když já jsem se díval na výročí 15. března, tak nikde nic v programu našich veřejnoprávních médiích. A bylo to důležité výročí, jistě. No prostě to se nehodí do krámu. Je to jasně, to je všecko účelová záležitost, tohleto. Teď si vemte, jako ten známý termín používaný politická korektnost, že jo? To jsme se naučili a krásně, krásně právě ten mladý Klaus tohleto voflákal o čumák, že to takhle nepěkně řeknu panu Kalouskovi, protože na té schůzi nějaký ten Kalousek tam vystoupil s tím, no co si o nás naši partneři pomyslí, když mi ble, ble, ble. A ten mladý Klaus mu řekl, tak za koho tady vlastně jste? Jste tady za Českou republiku, za Čechy, za naše lidi, anebo jste tady za ty partnery, jo? Takže to se mi hrozně líbilo od něj. Ano, s tím musíme souhlasit, protože my všichni jsme tady právě za naši republiku. On také řekl, pan Kalousek, jestli můžu, že vlastně co pan Klaus mladší tady straší lidi a co to říká, že by to neměl říkat tyhle ty věci. Takže pan Kalousek je vlastně takový cenzor, který už tady vlastně taky jako se stará, aby ten veřejný prostor byl takzvaně v uvozovkách bezpečný, aby se tady říkali jenom ty správné pravdy. Víte co, kdyby to říkal jenom ten Klaus, tak tomu Kalouskovi budu věřit. Ale je tady tolik videí, jo, i kdybych si řekl, hele, polovička z toho jsou nějaký animovaný prostě a tohle to vím, to budou ty fake news asi a takovýhle a tuhle ty lžou, tak mi furt ta druhá půlka bude vycházet, že to je prostě nebezpečí, jo, a když si přečtu potom, i tady bylo jeden dopis od člověka, který se pohyboval v islámských zemích, dělal tam, jo, byl to prostě zaměstnanec a pracovník podniku zahraničního obchodu, jo, a varuje před tím, říká, nemyslete si, a to, že jim něco dáváte, nemyslete si, že oni vám budou vděční. Naopak, oni to berou tak, že jim podlejzáte, že jste podřadná rasa a oni, že jsou nad vámi, oni to berou prostě, když dostanou oblečení, jídlo a kde co, jo, tak my jsme povinni. Dopusel, tak to berou jako povinnost naši. Jo, a před tímhletím vším ten člověk varuje a je to normální člověk. Není to žádný politik, nemusí si honit tričko někde před volbama, jo, jak se říká. No, asi tolik. Tak jo, tak pane Nigríne, už se nám naplnil čas. Krásně. Já jsem vám chtěla poděkovat za to, že jste nám váš čas věnoval a našim posluchačům. Bylo to moc fajn. Vždycky si slibujeme, že budeme zase pokračovat, tak si to opět slíbíme. Jak to víte, že jo. Ono pořád se něco děje. Dějiny se dějí stále. A pořád jsou nová a nová, ale i stará témata zase jiným třeba pohledem. Takže my vám mnohokrát děkujeme, loučíme se s vámi a brzy nashledanou. Já ještě vás poprosím, kdybyste řekl svým příznivcům, co jim chcete říct. Já se svýma příznivcema, včetně vás, protože věřím, že jste příznivci moji taky, ano. Tak se s váma rád rozloučím. Jsem rád, když tady můžu na tom rádi být a povídat a říkat názory prostě, jak to vidím já ze své pozice. To, že má někdo třeba odlišný názor, je to možný. Já nikomu neberu jeho názor, ale zamýšlejte se nad věcma a zamýšlejte se hlavně nad tím, kdo jste, zamýšlejte se nad tím, že jste Češi a zůstávejte Čechama. Ano. Nenechávejte se ovlivňovat někým jiným. Nenaskakujte na lidskou hloupost. Nehádejte se s těma, který tvrdí, že mají ten definitivní a nejlepší a vůbec jedinej pravdivý názor.
většinou to vejvají tu pouň. Takže no. Přeju vám krásný dny, ještě do toho zbytku prázdnin. Školáky, aby už si pomalu začali opakovat. Zkusili násobilku, anebo i dál. Písemku nějakou, nějaký ano. diktát, aby jim dali rodiče. Rodiče, prosím, aby dětem říkali pravdu, aby jim vysvětlovali věci, které jim nerozumí, protože jim paní učitelka říkala něco jiného, než to rodiče znají. A to je velice důležitý. Ať ví, jaká je skutečná pravda, protože mnohdy, netvrdím, že vždycky, ale mnohdy se s tou pravdou a s tou historií dost manipuluje. A není to dobře. Ano, na několik výjimek, co se týká učitelského sboru a našich příznivkyň a i účinkujících tady v rádiu, které anebo kteří mají opravdu ty správné názory ve školství a děti vedou k tomu, aby znali svoje dějiny, protože národ, který nezná svoje dějiny, tak přestává být národem. Takže těm já moc děkuju. A také ještě jednou děkuji vám, vážení a milí posluchači, a loučíme se s vámi brzy naschledanou. Martine? Já bych samozřejmě jsem rozloučil jak s panem Nigrínem, tak s našimi posluchači a děkuji za vaše dotazy, které byly jednak zajímavé. Věci a jednak byly slušné. Takže, a velmi zajímavé. Takže tak. Určitě myslím si, že máte tady prostor nadále, vážení posluchači. Takže brzy naschledanou. Naslyšenou, pane Nigríne. Chlapům dobrou chuť k pivu a děvčatům pomyslnou růži. Jasně. Hezký večer, naslyšenou, vážení posluchači. Dobrou noc.